Řady hokejistů Liberce rozšíří posila z NHL brankář Ondřej Pavelec. Žhář, který v úterý na večer zapálil v centru Liberce dva domy, už sedí v policejní cele. V Liberci slavnostně otevřeli přístavku bazénu na Tržním náměstí. Dobrý večer, vítejte u Minut regionu televize Genus Plus. Dnes začínáme horkou novinkou, která jistě potěší všechny fanoušky hokeje. Řady hokejistů Liberce rozšíří posila z NHL brankář Ondřej Pavelec, který v zámoří hájí barvy kanadského Winnipegu. 25-letý brankář, mistr světa z roku 2010, trénoval dnes poprvé se svými novými spoluhráči. Já jsem byl po dlouhé době na ledě, teda včera jsem byl na chvíli, ale ve dvou jenom a to není ono, takže jsem byl rád, že jsem dneska byl konečně s týmem a trénink výborný a říkám, já se cítím docela v pohodě a uvidíme teď ještě na led chvíli a doufám, že to bude lepší. U služby mladého brankáře stálo několik extraligových klubů. Spekulovalo se o Třinci či Karlových Varech. Nakonec kývl na podmínky libereckých bílých tigrů. Rozhodlo to, že jsem vše chci hrát a že nevím, jak to dopadne v té výluce a chtěl jsem hrát a já Liberec si myslím, že mají dobrý tým a výborný tým a skvělý zázemí a jo, hlavně rozhodlo to, že zavolal pan Jech a nakonec jsme se domluvili. Přijde přece u nás vítězila taková ta láska k tomu našemu libereckému hokeji a mimořádné situaci, která v tuto chvíli se de facto ukazuje, aby hráč světových kvalit byl nejlepší golman NHL a v tuto chvíli určitě jeden z nejlepších nebo nejlepší golman český, který tady je, tak aby se mohl hrát za bílý tygry. V 17 letech odešel jako nadějný brankář do zámoří, kde strávil dvě vynikající sezóny v juniorské soutěži. Dvakrát za sebou získal Jacket Plant Trophy pro golmana s nejnižším průměrem obdržených gólů za sezónu a stal se součástí All-Star týmu ligy. V roce 2007 podepsal kontrakt s Atlantou Thrashers. České extralize zažije svoji premiéru. Já jsem se byl včera podívat na Slávy s Kladnem a docela fofer, takže samozřejmě je to dobrá liga, nikdy jsem to nehrál, takže se mě zeptejte až po pár zápasech. Já se těším celkově na tu extraligu a na ty stadiony, vlastně já jsem odešel v 17 a je pár nových stadionů, takže se těším tady na tu, že se bude jezdit autobusem a na ty stadiony. V každém případě to je ohromný zkvalitnění obrany a vůbec celého vyslužení týmu. Určitě si myslím, že to je vynikající struha do mysli těch druhých hráčů. Ke svému prvnímu zápasu v NHL nastoupil Pavelec na podzim roku 2007 právě za Atlantu. Čeští fanoušci si ho jistě pamatují ze světových šampionátů, ve kterých pomohl národnímu týmu k medailovým úspěchům. V roce 2010 kryl záda Tomáši Vokounovi a v následném roce jako jednička pomohl získat bronzovou medaili. Pro sezónu 2011-2012 se jeho tým přestěhoval do kanadského Winnipegu, který má velkou hokejovou tradici. Je pravda, že v tom Winnipegu tým hokejem žijou a tam vlastně 15 let neměli tým, takže podle toho to taky vypadalo a měli o to zájem, celý město vlastně žilo jenom hokejem, protože tam prakticky nic jiného není. K prvnímu zápasu by mohl Pavelec naskočit již tento pátek, kdy Tygři zamíří do českých Budějovic. Domácí fanoušci se na novou posilu mohou těšit v neděli, kdy budou liberečtí hostit Chomutov. Kluci vypadají v pohodě a co jsem také měl zprávy od kluků, tak to tady vždycky bylo v klidu a takže tohle já se vůbec nebojím a jsem rád, že jsem tady a já doufám, že se nám bude dařit. Dodejme ještě, že se v dresu Tygrů představí také další posila z NHL. Odchovanec libereckého hokeje, hráč týmu Edmonton Ladislav Šmíd, Pepa Slabý a Romana Prošková, Genus Plus. Jen pár hodin unikal policii žhář, který zapálil v úterý v podvečer panelový dům v Liberci. Teď už sedí v policejní cele a hrozí mu mnohaletý trest. Při požáru museli zasahovat hasiči s výškovou technikou a dýchacími přístroji. Vyváděli ven vyděšené obyvatele domu. 6 lidí museli záchranáři ošetřit. Brzy se ukázalo, že požár někdo založil úmyslně. Policisté na místě činu zajistili stopy a sbírali informace, které nakonec dovedly k pachateli.
Pachatelem je 22-letý muž z Liberce, který nejprve zapíral, později se k činu doznal a v současné době je podezřelý ještě ze spáchání jednoho požáru. Mladík má podle policistů na svědomí požár ze 24. července. Tehdy také hořel panelový dům, tentokrát v Liberecké Tovární ulici. Teď čeká v policejní cele na uvalení vazby. Hrozí mu až 8letý trest za obecné ohrožení. Libor Tampier, Genus Plus. Rekonstrukce zchátralého kostela svaté Máří Magdalény v Liberci se musí obejít bez evropských dotací. Obecně prospěšná společnost Geotermální energie pro občany vypověděla smlouvu na dotaci z regionálního operačního programu Severovýchod. Získat přitom měla až 85% z 65 milionů korun potřebných na rekonstrukci. Oprava libereckého kostela svaté Máří Magdalény bude pokračovat ze soukromých peněz. Podle bývalého předsedy správní rady Jiřího Zeronika se ale kvůli tomu možná protáhne. Důvodem vypovědění dotační smlouvy je Zeronikovo pravomocné odsouzení za to, že se nepřímo snažil uplatit asistenta poslance věcí veřejných Michala Babáka. Spor města Liberce se společností Eltodo, která ve městě spravuje veřejné osvětlení a signalizaci na křižovatkách, bude řešit soud. Radnice v květnu odstoupila od smlouvy kvůli údajnému nedodání dopravní ústředny, která má řídit provoz křižovatek. Firma to ale zpochybňuje a podala žalobu. Žádá, aby soud prohlásil odstoupení od smlouvy za neplatné. Město Liberec připravuje další nákupy prostřednictvím Českomoravské komoditní burzy. Po úspěchu z prvního nákupu, kdy se v květnu podařilo radnici snížit náklady na elektřinu o 30%, se nyní chystá nakoupit další část elektřiny pro veřejné osvětlení a také plyn. Radnice si od toho slibuje milionové úspory. Stejně jako v květnu se i tentokrát mohou k Liberci připojit další města a obce nebo veřejnoprávní subjekty. První hlasování prostřednictvím SMS k pořadu interview, v němž se utkali lídr TOP 09 Jiří Kočandrle s jedničkou na kandidátce změny pro Liberecký kraj Janem Korytářem, dopadlo vítězně pro TOPku a jejího favorita Jiřího Kočandrle. Diváci mu v telefonickém hlasování poslali 78% došlých SMS. Jan Korytář si získal sympatie pouhých 22% diváků. V Liberci slavnostně otevřeli přístavbu bazénu na Tržním náměstí, která nabízí další možnosti sportovního vyžití a relaxace, ale hlavně má sloužit k výuce plavání školáků a předškoláků. Bazén se 6 drahami, široká nerezová skluzavka, jemně slaná výřivka s relaxačními lůžky, potápěčská věž, sauna, pára, to jsou jen některé z novinek, které si včera poprvé zblízka prohlédli návštěvníci libereckého bazénu. Je to tady úžasný, hrozně se mi to líbí, jak se to rozšířilo, jaký jsou tady zase nové možnosti. Nám se líbí potápěči. Jo, líbí. I ta skluzavka se mi líbí. Už se těšíme, až půjdeme se koupat, viď? Zrovna jsme počítali, kdy postavili ten původní bazén, to už je asi 36 let, a že to je hezky takhle nastavený, že to je dobrý nápad. Jsme jako vedení města skutečně rádi, že můžeme veřejnosti slavnostně přístavbu otevřít. Přístavba skýtá možnosti odpočinku, relaxu, ale zároveň výuky plavání dětí, školáků i předškolního věku. A v neposlední řadě musím zmínit, že nový bazén 25-metrový je i bezbariérový. Já bych si moc přál, aby bazén měl krásnou návštěvnost a aby Liberečanům sloužil stejně tak dobře, jako sloužila tato 50. kraj za námi. Školy a školky začnou novou část bazénu využívat od října. Jana Šrámková, Genus Plus. Pardubické železniční nádraží by se už brzy mohlo spojit se sídlištěm Dukla. Spojovat by je mohla nová lávka přes železnici, kterou prosazuje radnice místního obvodu. Byli jsme na místě jen čtvrt hodiny a mezi kolejemi to vypadalo jak na mraveništi. Lidé z Dukly nechtějí cestovat městskou hromadnou dopravou nebo pěšky přes kilometr. Jednoduše si krátí cestu přes koleje. No tak je to jejich věc a není to dobře samozřejmě. Hodně včetně dětí, ženských s kočárkama, lidi s kolama, všichni. Riskování se životem svým i ostatních se ale snaží udělat přítrž. Starosta městského obvodu Pardubice 5, který chce oprášit 30 let starý projekt lávky přes železniční trať. Co se týče lávky jako takové, se neudálo vůbec nic. V současné době bych rád dal podnět k tomu, aby se začala zpracovávat projektová dokumentace. Co bych tomu říkal, pro lidi by to bylo asi dobrý.
Starosta má i podporu v dopravní komisi města. Někteří by si ale místo lávky představovali raději podzemní tunel, který by propojil sídliště Dukla nejen s nádražím, ale i novým prostorem před nádraží. Podle mého názoru by to bylo daleko elegantnější a pro ty občany nebo pro ty cestující příznivější. Jen projekt lávky ale bude stát kolem 40 milionů korun. Je otázkou, jestli se najdou investoři, dotace, anebo ho bude chtít financovat Správa dopravní a železniční cesty. To by bylo úplně ideální, to by byla ta nejlepší věc, která by mohla být, ale uvidíme. Bohumil Roub, Genus Plus. Regionální divadla dlouhodobě bojují s nedostatkem financí. Nebýt měst, tak by zkrachovala a to se některým divákům nelíbí. Petiční archy na podporu regionálních divadel se objevily už i před pardubickým železničním nádražím. Iniciátorům petice vadí, že stát umísťuje naprostou většinu dotací na divadelní činnost na území hlavního města Prahy. Regionální divadla, která hrají pro většinu diváků v republice, dostávají pouhou desetinu. Lidé z Ústí nad Orlicí se bouří. Společnost RegioJet totiž oznámila, že jejich populární žluté vlaky s platností nového jízdního řádu od 9. prosince přestanou zastavovat v Ústí nad Orlicí úplně. Areál Hvězda na Královéhradeckém moravském předměstí je pro ostudu. Někdejší slavné obchodní středisko postavené ve stylu komunistické megaarchitektury se mění doslova v socialistickou ruinu. Padající omítka zrezivělé a možná už nevyhovující železné konstrukce jsou výsledkem hospodaření hned několika majitelů. Město s opravami proto pomoci nemůže. Sportem jsme začali a sportem taky končíme. Tentokrát fotbal. Liberecký Slovan posílil obranu. Český šampion získal talentovaného ostravského odchovance Vladimíra Coufala. Teprve 20-letý talent z Ostravy už je v Liberci od léta. Jeho přestup ale pozastavilo zranění kolena. Až nyní proto podepsal se Slovanem smlouvu a může se těšit na svůj premiérový start v nejvyšší soutěži. Vladimír Coufal hrál zatím nejvýše druhou ligu, a to v dresu Opavy. Přesto v něm vedení klubu vidí možného nástupce Teodora Gebreselassieho. Na kraji obrany už by se mohl objevit v páteční předehrávce. To liberečtí fotbalisté přivítají na stadionu Unisi právě Ostravu, klub, ve kterém Coufal fotbalově vyrůstal. Ze zpravodajství je to pro tuto chvíli všechno. Náš program ale nekončí, tak se dívejte dál.